Charita České republiky pořádá na začátku ledna po celé republice tříkrálovou sbírku. Do této humanitární akce se zapojila také města a obce na Hlučínsku. V kostele v Bouslavicích se sešli místní, ale i koledníci z Bělé a Závady, pro které zde byla sloužena speciální mše. Zúčastnit se však mohli i místní občané. Po skončení svátečního obřadu se všichni koledníci společně vyfotili. Poté už se po jednotlivých skupinkách vydali každý svou trasou. Čujeme vám štěstí, zdraví, dlouhá léta. Tak my, králové, k vám přicházíme a radostně voláme. Narodil se král a proto vám vinčujem zdraví, štěstí, pokoj, požehnání tomuto domu. Do Betléma jsou naše. Tradice je tradice, ne? No, myslím si, že by se měla udržovat. No, je to moc krásné, to se musí udržovat. To bylo, je a bude, mělo by to být. Tak ve městech je to jiné, tam občané tak nežijou tak soudržně jak tady a tady ty tradice se víc zadržují. Já si pamatuju jako děcko, že jsme vždycky koledovali, ale tak to jenom do těch svých, jako do přátel, jako do rodiny, jako. To jsme chodili tež a to se dostávali jablíčka a ořech. Já myslím, že tradice jsou vždycky hezké jako, a je škoda, jako kdyby se neopětovali tak, jak mají být každým rokem. Takže já myslím, že super. No tak každý by měl přispět na tuto dobrou věc. Každou rodinu, kterou tříkrálové navštívili, obdarovali nejen svými iniciály, ale i cukříkem s přáním a kalendářem. Každý za to mohl přispět dle svých možností. Tak pokladnička musí být zapečetěna, musí mít identifikační číslo, které je shodné s průkazem. No a osobně lidi to tam musí teda dát až strčit až dolů, aby nedošlo k nějakým problémům. Výtěžek tříkrálové sbírky je tradičně určen především na pomoc nemocným, handicapovaným, seniorům, matkám s dětmi v tísni a dalším jinak sociálně potřebným skupinám lidí. Přibližně desetina výnosu sbírky je určena na humanitární pomoc do zahraničí. Například v minulém roce bylo vybráno skoro 69 milionů. Ze Závady Markéta Jeníková.